záškoláky, co asi nejste vy, ale stejně. Tady už se chodí za práci.
shit. Yeah. Yeah. Yeah, that's right.
On the inside, oh baby.
to samozřejmě je rekord. To vlastně ten zážitek, jak rock and roll, jak má být. A dámy a pánové, rock and roll nekončí. Tenhle svět zdaleka nekončí. Slyšel jsem, že další zánik světa se plánuje za 5 let, takže že nás čeká 5 let večírku. A tenhle večírek bude pokračovat skupinou, která má rock and roll v samotném názvu. Rock and roll band.